Oni přijdou Paladinové, ty musíme ve městě uvítat. Nebudeme jim nějak bránit. Je to přátelská síla, která převezme vládu na nás. Takže pořád 1-1. Takže tímto úctivě. Jo, tenhle byl hezký. Nepoznám Paladina. Je takový hokej, světivej většinou. Hrozně se mluví. Hrozně. Ok, to poznám. Já vás v rychlosti seznámím fakt se základem a pár pravidel ohledně hradu. A nebudu to moc dlouho protahovat, aby jsme mohli začít se nejdřív hrát. Takže první věc je chování na hradě. Já už jsem to tady včera říkal, jde o to, aby fakt v 9 ráno byl hrad všude uklizený a paši byly zůru, tašky a to bylo uklizený v konírně. A ještě ty věci, co jsou tam nahoře v té místnosti, pro spáčovce, tam nesmí zůstat, musí do konírny. A nebyl žádný problém. Po těch lidech? Po těch lidech radši ne. Není to sice křehký, je to větelný, ale ať nám to vydrží co nejdýl. Jo, šípy. No, kroužky samozřejmě proti šípům nechrání, plátovky zcela. Tam, kde jsou zbroje chrání pouze tam, kde jsou oblečení, to je jasný. Však tu můžu popravit, rozpičovat, a tady vůbec nebudu trpět. Já budeš úplatný, vařit, nastaneš. Na co? Ty jo. Chci vykonat nějakou práci. Ej, ty vole, Luza, tady do mě bude něco. Nevrať mi do stody, pan blbek. To už je? A s kým? S ním? Třeba. Hej, ne, samo ne. Kurva. Hej, Bonino! Zrovna se tam. No, zrovna se šla. Česá. Já nemám. Sauronova duša. Až tam jde. To moc. Bardzo fajn. Kolik Kolik mince? Záleží na tom, co nevadí. Jenom anchtít. Já se musím nošit. Nebuď tajný pecičky, ty vole. Co ty jo? Tajný pecičky. Koukám na tebe, koukám na tebe. Nějaká hádanka skřítí. To je stresovo. Skřítí. To nějak moc. To je dobrá cena. To nějak moc za kunda. Ale jaká? Nejdřív vyzkoušet. To ty chtěla srandu z nás. 10 moc. Když mi vyzkoušet, 10 akorát. Když bude dobrá. 10 moc. Když nebudu střídat, 11 maximálně. 11 málo. Za 10 ale jít i já. Tak 15. To být ještě víc nebo ještě míň? To je míň. Šamán, kolik 10? Musí se pát do ten 15 víc než 10. Zkontrolujte jste 15 víc než 10. 15 ne. Pardon, já neumím počítat, já jsem to... Zkontroluj to kouzelným Tetris. Šamán, kolik za ženská? Není ženská jako ženská. Třeba... Počkej, jinou. Třeba tahle. Třeba tahle. Tak nezaplacit. Tu mít. Tak já hodím 20. Protože ta odlouvá. Která ta? Ta. Ne, ta. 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 To bude ta nebo to bude? Ta. Chci mít koza? Nebo ovce? Já mít velká koza. A má mít ovce? Já mít kozy. Ovce stačit. Ale koza taky dobrá. A dvě. Za 15. Koza a dvě kola. Koza jako ovce. A už ti tam jde? Ty můžeš. Tam Anča. A on bude držet za rohy. To ne. Ovce až potom. Takže nejdřív. Ajčena. Nejčena. Nebo 2. Pojď sem. 3. 3. Ty z koza. Já mám 3. Ale 2 jsou někde pryč. Tak, 4 peníze za 1. To málo. My nebýt bohatý. To máš problém, ale. A co to? To být drahé. Že? A ty
přinést silné děti. Máš tam kůčavca. Ty svát. Další! Za týden přestav bolet. Si vaší v bráně. Bráně. Tady už je plno. Tenhle dům už je plně obsloužen. Mimo to by se jim to líbilo. Nelíbilo, je to ženská. Pak tě zabiju a pak tě zase vojedu. Máš nějak moc energie. Závej, ty obludo! Proveďte se, odvažno! A vyžeň ho z města! Pro tebe, chlapče! Tady máme ještě speciální pozdrav z domova zvířat! In Ilen Kal Vis! Proměnil se v kozu. Nepoužívaj se ty svitky na toho. Ty ses měl sám znásilnit. Do mě trkáš! A co jdi, kozo, doufám, že tě... Kdy pranýšujete kozy? Já koza. Koza. Hele, jaký kozáku dává do zádu. Oni mají radši to zelený. To jak mu chutná. Já vím, co to se tady. To je velmi adekvátní. Ne, radši ne. To jsou dostatečný doklady tohleto. No dej sem pěkně, no to víš, a jdeme. Tak, kde bude ta stráž, abych to odevzal? Ne, no teda ne. Nikdo o něm se nevzal. A tak to máte jednodušší. No jo. Dělej. Zkus něco. Ne? Hej.
tak jsem došel. Vražda a vydírání. Já tu děvku nezabiju. To si pěkné, Kvítko. Já nic neudělal. Nech mě. Co jsi neudělal? Jsem jenom vylejzal. Braníře si. Já jsem nic neudělal. Oni mě nechali projít normálně a teď to popírají. Co? Ty jste se prohoudil do hlavního hradu. Nechal mě pustili, já to nemůžu. Větran a vyhnat z hradu. Cože? A tenhle ten, který... Cože? Oni mě nechali propoustil. Cože? 2, 3, 4, 5, 6 navíc. 10. Z jakého práva? Větran, jeden stříbrný. Proč? Máš svědek 10. Ne, já ti dám víc. Ne. Skáka se, chudá, na ten život se nějak viděl. Odsouzení za vraždu. Já ti dám, pojď. Myslím si, že Mátěla čeká na nebezpečí. Skáka se soudí a vykonává. Je to naše právo od Lorda Hagena. No tak jemu se to líbí. Jeden spát, druhý spát. To by stačilo. 20 minut si tady pěkně povisíš, chlapče. Tam sám. Počkej, děcka! Postojí jako bubák. Pojď! Já nikam nejdu. Pojďte mi někdo vzít tu správně, ti můžu vytáhnout. Pojďte, nepojďte tu. Samozřejmě nechci. Joj! Vedněte se, tak prosím, na chvilku, omlouváme se, potřebujeme jít. Pane Diego, prosím vás. Děkujeme, je to pro vaše dobro, prosím. Prosím, dej na tu stranu. A mě drží. Nebyste nám taky potřebovat. Jenom si, že my máme víc času než ty, jak to děláš. Jede, patří na právní, tak zabez. Jedem. Hej! Až takhle! Hej! Pořádně jí chyťte, sakra! Takový chlapce, ženskou si můžete poradit! Ale nebo větší, umlátí do bezvědomí a pak je tam přivázat. To někde mé. Za krádeže! A zabij mě, že ani Zdrala! Stráže! Chyťte jí, stráže, sakra, na co čumíte? Jakou policejní šikanu chci vidět. Holčičko moje. Se nás bojíš, nebo Když jsem si tě ještě tak nic neděláme? Mama! Přemýšlím, že si na tom řetízku nechám. Nechci! Já nevím, jestli ona na tyhle praktiky, já myslím, že v heterobordelu. Já nejsem žádný To je nějaký paladin.
tak je. My zajišťuji, že soud bude nestranný a spravedlivý. Chtěl jsem hájit svůj nevinu, protože jsem nevinný. A nevinní utíkat nemusí. To má člověk někdy jsem viděl. Možná je to jenom třeba zástěrka, ale doufám, že mi budeš pravdu a budeš o to. A nebo pokud se prokážou tvé, je skutečné, budeš odsouzen. Máš někoho jako svědka? Ví, je nevinem. Ten jsem kupoval novou čepel na svůj mech. To jsou dvě výpovědi, zdá se jim jít různý. Je možný, aby si byl na 3 místech najednou? Ne. Čtvrtý svědek, ať vyprává. Ty jsi přišla jako svědkyně a nevyplýho. Mě jsem přivedli, požádali mě, abych sem přišla, tak jsem tady, ale nechám. Kdo tě přivedl? Tak kdo? Ať předstoupí. Tak vás nám to jsou všichni stejný, požádali mě, abych přišla k soudu, že bych svědčit, ale já nevím, proč já jsem to v životě neviděla. Ty jsi vykouřil mnoho trávy z bažin. To se ani netknu, ale toho nikdy jsem v životě neviděla. Mluví s nebe, anebo popíš v knajpě s prvním svědkem a potom teda druhý svědek mluví pravdu a líbí byl nevinný. Proto já chci nechat přivést kováře. Mistra kováře! Mistře kováři, potřebuji, aby si mi řekl, že byla spáchána vražda jejich úkladným činitelem a víc zde přítomný líp. Čtvrtý svědek nevyprává. Jsi měl u tebe chovat čepel v novém meči. Můžeš potvrdit tu výpověď. Jaká to byla čepel? Tenkého meče, jistě takových jako váš mnoho. Taková ta rapírová, co jsem viděl u tebe, takovou jsem ovšem nevydal. Vidí ty tvrdý. Už je to víc jak 100 dnů. Vzpomeň si. 100 dnů? Já myslím, že u tebe jsem viděl tenké čepele. Lee, dělal si zakázku tohoto muže. A objednávka byla sepsána, a nebo jenom Veškeré objednávky jsou u něj. nemůžeme najít. Ale měl jsem zde Ale schází se. Tady si měl stánek a prodával si čepel. Já potřebuji vědět, kdy byl čas té vraždy. Pane, můžete, ale ještě jeden svědek nemluvil. Promluv. Ten proti je. Pořádně! Pomůže ti to. To se jí popálí. A už se berou! Hej,